slovo a... Takže já děkuju za slovo, zároveň děkuju paní Mazáčové za pozvání sem mezi vás. Hrozně moc si toho vážím a jsem rád, že můžu zavítat na Filozofickou fakultu. Já dneska možná, nevím, snad to pro vás nebude zklamáním úplně, nebudu mluvit vyloženě o technologiích jako takových a o jejich, řekněme, aplikaci do vzdělávacího procesu, i když v podstatě taky, ale víceméně okrajově. Já jsem využil toho, že můžu opět předstoupit před filozofy, v podstatě znova zavítat do mých nejoblíbenějších vod. A rozhodl jsem se pojmout tu přednášku spíš jako z hlediska filozofie a metodologie vědy. Co se děje ve vzdělávání v kyberprostoru a jakým způsobem na to můžeme nahlížet tradičními koncepty filozofie vědy. V tom divném názvu máme umět kytičky nebo myslet kriticky, tak ten název jsem volil jednak, protože se mi to rýmovalo, mi to přišlo vtipný hned na začátek. A taky proto, že vlastně jako takovou osnovu, kterou využiju pro celou tu přednášku, jsem využil knihu Umberta Eka, Jméno růže, a myslím si, že prostě jako právě v této knížce najdeme spoustu spíš teda otázek než odpovědí na situaci, ve které se v současné době z hlediska gnoseologie jak si vyskytujeme nebo nacházíme. Omlouvám se všem filozofickým směrům, který v následující prezentaci znásilním. Omlouvám se vám jako posluchačům, kteří se možná ztratíte v některý z výkladových a významových rovin, který jsem do té prezentace zaklel. Ale věřte, že pokud vám to na začátku bude připadat jako zmatený, tak je to proto, že na začátku budu nastolovat problémy a v druhé polovině přibližně se pokusím ty problémy rozuzlit. Tak, kdo jsem, to si mě když tak vygooglete, tím zdržovat nebudu. Zabývám se opravdu implementací digitálních technologií do škol. Moje teda profese a mý chlebodárci jsou například Společnost Profimedia nebo Středisko moderního vzdělávání. Taky tak trošku učiteluju na základní a vysoké škole, aby to rozpětí bylo pokud možno co největší. A přemýšlím nad tím, jak ty technologie prostě jakoby těm dětem dostat takovým způsobem, aby byly pokud možno ne kontraproduktivní, protože si myslím, že to, co se dá učit bez počítačů, by se učit bez počítačů mělo. V tomhle tom jsem skutečně jako pořád ještě člověk analogovej. Ale zároveň prostě jsou prostory nebo jsou využití, kde ty kompy opravdu dobrý jsou. A nejsem si úplně jistý, když teda rovnou začnu tím jménem růže, jestli jsem spíš takový ten jakoby propagátor, metodik, didaktik nebo učitel, a nebo jestli jsem spíš vědecko-technickým kontrarevolucionářem, za kterého já si rád jako označuju, protože nevidím vždycky jenom pozitiva, když sleduju žáky a jejich kontakty s počítačema. A tak prostě jsou občas jako chvilky, a těch tady zazní spoustu, kdy jsem k tomu spíš skeptický. No, takže přednáším hlavně učitelům a pak mě zajímá, jak když ty počítače a ty vzdělávací technologie dostanou do ruk děti, tak co se potom vlastně děje. Tak. Takže začneme jako vymezením pojmů, jo? Digitální domorodci. To je jaký pojem, se kterým že ho přišel Mark Prensky, vy to všichni určitě znáte, teďka už je to jakoby nejvíc omílaný článek o digitálních domorodcích. Vtipný na tom je, že Prensky to definuje tak, tuto vlastně sortu nebo tuto skupinu lidí, jakože generace Z, jsou to lidi 1980, rok narození plus, a jejich projevy jsou hlavně takový, že prostě jsou furt online, už přemýšlí hyperaktivně a multitaskingově a konají na netu, nebo věří, že na netu mají na všechno odpověď. A jedním z největších jakoby rysů a projevů kvality je rychlost. Docela dobrý postřeh tady na této problematice nebo postřehy má tady ten pán, já nevím, jestli se to jmenuje, nevím, jestli se jmenuje Simon Sinek, nebo jak se čte, to úplně nevím, jaký to je. No. Každopádně
Když si ho zase zkusíte nějak vygooglit, tak zjistíte, že on to nedefinuje jako generaci Z, ale generaci Y, jo? Tam to je jako významný rozdíl. Ale jsou odkazy, kde se o mileniánech nebo o digitálních domorodcích píše i jako o generaci X. Všimněte si, že na rozdíl od Prenského, který definuje Yetiho jako chlapce desetiletého, tak Sinek definuje mileniány, teda jako 1980, jo, tak tenhle je chlapec 11 letý, čili 1984+. Ale ty projevy jsou vysoký nároky, to je docela zajímavé. Děti jako mileniáni jsou narcističtí, sebestřední, nesoustředění, jsou líní, ale zase chtějí, aby jejich práce dávala smysl. Důvody, proč se takhle chovají nebo proč takový jsou, je výchova, technologie, netrpělivost, pracovní prostředí. Zajímavý na tom je, že třeba ta výchova, tam to se mi hrozně hezky jako, nebo pěkně, nebo líbilo se mi to, jak on to definoval, že jsou přesvědčeni, vy jste přesvědčeni, že můžete cokoliv a tudíž musíte měnit svět, jo? Že můžu cokoliv, čili je mojí životní úlohou změnit svět. To mi přijde jako docela hezký popis. Což samozřejmě se projevuje obrovským sebevědomím, který se nakonec změní ve frustraci, protože ne každý dokáže prostě změnit svět, že jako Zuckerberg nebo Bill Gates nebo Steve Jobs. Hezky tady popisuje tenhle ten pán i o dopaminovou závislost na technologické droze, jakože kolik mám lajků, jaká ta obsese a potřeba okamžitého uspokojení. Tak já ještě tady mám jednu definici, když jsem se jako zařadil mezi tyhle ty velikány, tak já to definuju jako, že digitální demoroci jsou od května 1987+, a říkám jim generace Ž, to protože tohle je datum narození mojí ženy, a taky teda protože je to tak hezký jako český slovíčko nebo písmeno to Ž, že jo. Ale já si myslím, že tam nemůžeme napsat nebo vytyčit jasnou hranici mezi rokem narození, jako ty ještě jo a ty už nejseš digitální domorodec. Ale spíš bych se na to chtěl podívat jako z hlediska zkoumání významů. Jo, takový to myš, koš, okno, ikona, tak to už dneska jakoby i naši rodiče samozřejmě chápou ve významové rovině počítačů, ale když jim napíšete LOL nebo WTF, tak jako nevědějí, že jo. Mileniáni, respektive počítačoví domorodci, digitální domorodci ví, že Amazon nemá nic společného s pralesy a že Alibaba není loupežník. I když tady jsem musel napsat, že jakože ačkoliv, protože ono to tak jistý není. Ale s čím si teda určitě jako nelámou hlavu, že na Alibabu nebo AliExpress prostě vyplní čísla svojí kreditky nebo karty, prostě platební, když platí, tak nečtou již vyplněný platební údaj nejméně čtyřikrát, což je přesně třeba můj případ, jo, a tam jako ten respekt mezi uživatelem a počítačem vnímám. No, nacházíme se v epicentru vědecko-technické revoluce, kdy hovoříme o tom, že společnost má přejít do nějaké fáze 4.0, informační společnost, robotická společnost a tak. A tady z této vlastně v tomto smyslu bych chtěl zmínit vlastně prvního filozofa, kterýho tady celou dobu budu řešit. Určitě znáte strukturu vědeckých revolucí od Kuhna. Já teda si myslím, že to je spíš jako o revoluci vědeckých struktur, než struktuře vědeckých revolucí ta knížka. A samozřejmě to není z mojí hlavy, ale je to spíš to jakoby popisuje jako líp tu knížku. Ale minimálně jako Kuhn, a ten nám k tomu bude dobrý, ten s dalším úvahám, že samozřejmě tvrdí, že mezi těma, řekněme, nebo když to budu aplikovat na to rozdělení mezi digitálníma domorodcema a digitálníma migrantama, tak Kuhn vlastně říká, že každá ta skupina se řídí jiným paradigmatickým viděním světa. A co je důležitý, paradigmata jako takový jsou nesouměřitelný, že jo, vůbec jako neporovnatelný. A to je jakoby hodně důležitý. Takže se zkusíme podívat za digitálníma domorodcema a zamyslíme se nad tím, jak vypadají. Tak zatím ještě ne, ale brzo už to tady bude, když oni to ohlásili v Google. Už v Čechách vlastně to mělo propuknout 14.4.2014, prodej Google Glass, jo. Nicméně tyhle ten model se jim vůbec jako nepoved a ten obchodní boom, který s tím chtěli provést, prostě jakoby nenastal.
Nicméně Google to nezdává. Vedle Braille teďka vytváří třeba kontaktní čočky, které jsou vtipné. Já to říkám jakoby v každý přednášce. Mně se ty čočky hrozně líbí, protože oni vedle toho, že vám jednou jakoby tam poskytnou tu rozšířenou realitu do vašeho vidění a do vašeho zorného pole. Takže nejenom, že vám ukážou cestu do nejbližší cukrárny, ale ono to umí v sobě i měřit hladinu cukru. Takže vám to změří, jestli máte na tu kremroli, na kterou máte chuť, vůbec ještě jako nárok nebo ne. Ty technologie jsou, jakoby jdou furt dál, milionový nápad, že jo, display bude na zápěstí a další, tohleto je letošní, vlastně ze 17. února, zpráva na VTMku. Super tenký elastický displej může být přímo na kůži, je to budoucnost smartfonu, takže ne projektor, pravděpodobně bude lepší prostě elastický displej. Tak takhle by jakoby měly vypadat domorodci. Jaké bude jejich přirozené prostředí? Tady znásilním sociálně kulturní antropologii, všem antropologům tady se omlouvám. Jde o to, že jako já tady budu trošku jinak pracovat s pojmem přirozeném prostředí. Takže první, čím se budeme zabývat, je přirozený čas. V infosféře kyberprostoru má svoji vlastní, nebo ten prostor má svoji vlastní temporalitu. Důležitý je, že té temporalitě se přizpůsobuje člověk, nikoliv, že by se ta časovost přizpůsobovala člověku. Takový to tradiční chápání času na Chronos a Kairos, tak to padlo podle mě v roce 97, kdy přišli Japonci s Tamagotchim. A od té doby se tenhle ten princip vlastně ve světě digitálních domorodců objevuje v několika různých variantách. Znáte takový ty farmy, že jo, kdy prostě jakoby se staráte o kravičky, musíte zasít kukuřici a za 2 hodiny se podíváte, jestli náhodou už vám nevyrostla a není čas jí sklidit. Jsou všelijaký akvárka v mobilech prostě a tak dále. Zároveň ta časovost nebo její změna, to chápání se projevuje třeba tím, že digitální domorodci prostě jako nečekají týden na to, než bude další díl seriálu, ale radši je zčeknou všechny díly naráz. Samozřejmě, že si od někud stáhnou. Že jo. Běhání podle fitness apek, to je to samý. Jo. Jako nepřizpůsobujete vy svůj život, nebo vy svůj život přizpůsobujete technologiím. Prostě ta apka vám řekne, dneska si toho moc nenachodil, dneska si spálil tolik a tolik kalorií, ty bláho, neměl bys si jako vyrazit a vy, vám se už vůbec nechce, že jo? Jako jste po práci, ale jdete, protože přece jakoby sbíráte ty bobříky, jo, z té aplikace. V té změně té temporality je to hezky vidět, že třeba Tamagotchi v definici na Wikipedii, jo, je kapesní elektronická hračka, takový zvířátko, o které se musí pečovat a starat, aby bylo spokojené. Jo. A najednou prostě jako do toho, do té gamifikace byl vnesen prostě jako cit a nějaký lidský rozměr, pro který je to strašně jako návykový. To jsou ty farmy, jejich miliarda prostě. Já jsem vybral jednu s krabičkou, protože se mi to hodí do dalšího pokračování. Tak, přirozený čas. Ještě jednou, ten Kairos, on byl dost jako nepochopený, jo, víte, rozdělení Chronos, Kairos. Kairos to je takový to, jako je čas na něco, jo, není to prostě 14.58. A tady len najednou jakoby v tom digitálním světě přestává platit jako spoustu věcí, které z přirozeného světa analogů bylo úplně samozřejmé. Například, že věci trvají. Jo, dříve, když lidi potřebovali jako udělat poličku nebo jako přistoupit technologicky k přebroušení barokní skříně, tak to bylo několik vrstev a zase jste museli zbrousit, zase nalakovat, zase zbrousit, zase nalakovat. Tohle to jakoby padá, práce v kyberprostoru tohle to nevyžaduje. Tam jsou věci hned. A za druhý musí na ně být příhodný čas, jo. To je právě jako ta farma, zasadit, sklidit kdykoliv. Jo. To, kdykoliv to lze, že jo. A ještě je to navíc řízen tím časem Chronos. Za další věc, instantní čas lidí, jo, to se projevuje tím, že lidi, jak vnímají ten stroj, tak začnou prostě jakoby být netrpěliví i sami k sobě, takže odpověď na facebookový komentář nepočká, odpověď na mail nepočká, jo, já třeba, jako to se, když se na to podíváte, spoustu civilizačních nemocí, za to můžou mobily a maily, že jo, protože prostě vy jste kdykoliv v dispozici a ten strojový čas určuje čas váš, jo, samozřejmě na příští do seriálu nepočkáte. Nerespektování potřeby dlouhodobosti, o tom jsem mluvil. Chytrost, be smart, že? Buďte chytrý, buďte rychlý, prostě buďte teď, hned, tady a teď, prostě. Just do it, be smart, ale nejde o moudrost.
Jo, takže tam ten Kairos vlastně jakoby selhává. Další věc. Rozdělení na negocium a ocium. To je takový to jakoby čas pro práci a čas pro usebrání. Jo, blbě se to překládá jako volný čas. Tak najednou padá prostě jakoby hranice mezi hrou a zábavou. Všimněte si, že v nové společnosti prostě se automaticky očekává, že digitální domorodci očekávají, že v jejich zaměstnání budou mít pytle plný rejže, v tom se budou moc válet a když budou mít chuť, tak si zahrajou fotbálek prostě, ale přitom budou furt pracovat. Jo? Kairos počítačů, to je hrozně důležitý. Aktualizujte váš firmware, jinak bude za prvý ohrožena vaše bezpečnost, za druhý bude snížen váš výkon, za třetí bude ohroženo vaše pohodlí. Jo. Takže takový ty hlášky, jako, na který už jsme si totálně zvykli, prostě týhle verzi softwaru, už tenhle ten soubor neotevřete, kupte si novej soft, pro spuštění hry máte nedostatek CPUčka, nebo ramky, nebo grafiky, aktualizujte. Jo. A teďka aktualizace, tyjo, ta obse se tou aktualizací, vemte si, kdyby vám někdo před 10 lety řekl, že prostě budete mít jako v telefon, který po vás každý měsíc bude chtít stáhnout nový aktualizace nebo počítač s aktualizacemi. Co to je jako aktualizace? Já jsem si dřív koupil kompa a pak jsem s tím dělal. A najednou prostě po mně ten počítač chce, abych se mu přizpůsoboval, abych mu věnoval já svoji pozornost. Jo. To s těma telefonama, no. Takže zase, aktualizujte telefon, PCčko, ale taky aktualizujte svoji společnost, aktualizujte své vztahy, jo. Zase na společnost 4.0, jinak bude ohrožena vaše bezpečnost, váš výkon, vaše pohodlí. Ta retorika je tady všude stejná prostě. Stejná, jako k vám promluvují ty počítači, tak vlastně podobnýma zákonitostma to funguje i ve společnosti. Neustálá potřeba updatingu, obsesivní nespokojenost, nestálá konzumní společnost, bažící po uspokojení tady a teď a na to uspokojení ve finále nemá čas, protože to potřebuje prostě jako zrání. Jo. Srovnejte to právě, když to přichází z toho Japonska, jak to srovnejte s ukováním samurajského meče nebo vypěstováním bonsai. Jo. Jsou úplně jakoby naprosto rozdílný přístupy ke světu. No další věc, jo. Tenhle to proběhlo. Apple záměrně zpomaluje starší iPhony, veřejně to přiznal. Si říkáte, ty bláho, on po mně chce aktualizaci iOSka, já tu aktualizuju a najednou se mi telefon zpomalí? Jako je to možný. Oni to potom jako dementovali, že prý ne, že to bylo kvůli baterkám, že určitě nechtěli, aby si lidi uvědomili, že mají starý křápy a koupili si nový, ale věřte tomu, že jo. Jo. Takže nejenom, že určitě konzumují náš čas, nejenom, že nám nepřijde divný přizpůsobovat se jejich potřebám a utrácet za ně obrovské sumy, stroje začínají měnit chápání podobě naší reality. Tak tady to úplně nemůžou jenom počítače, ale 16 milionů Američanů věří, že čokoládový mlíko pochází z hnědých krav. No, tak jako se tomu smějete, protože možná ještě znáte krávu, víte, jak vypadá mlíko, jo, ale já jsem šel, jakoby, fakt jsem se podíval, Washington Post to postoval, jo, a opravdu v Německu, každé třetí dítě v Německu nakreslilo fialovou krávu, které zná samozřejmě z reklamy. Já sbírám staré učebnice, jo, přírodních věd, hlavně teda fyziku, a já tvrdím, že co je úplně nejzásadnější, co se nás, jakoby, co se mění vědecko-technickou revolucí, je změna empirické zkušenosti dětí. Prostě. Dříve v těch učebnicích, které se opíraly hlavně o empirickou zkušenost a o vlastně badatelské pokusy, tak bylo jako v podstatě jako snadné dětem vysvětlit, co je aneroid, co je teploměr, co je teplná roztažnost. Že ty děti měly zkušenost a věděli, že když na barometru tlak stoupá, teplota klesá a vlhkoměr, že jo, zase taky klesá, takže prostě se změní počasí nějakým způsobem. Dneska nic z tohohle toho nepotřebujete. Žádnou z těch vlastně jakoby smyslových zkušeností s přírodou jako takovou nepotřebujete, protože máte apku. A je vtipný, že když se chcete v Brně projít po městě, tak se podíváte na aplikaci, jejíž data pochází z Norska. Jo. Místo toho, abyste se podívali na barometr na dveřích, tak jako to dělal náš děda prostě a řekl sakra, anebo vůbec jako k obloze, jo, proč byste se dívali k obloze, že jo, máte apku, ta je přesná, jo. Takže víte přesně, jak to bude, můžete si tam zobrazit grafy, víte přesně, kdy vychází slunce, jo. Tak, a teďka ta přirozenost toho prostoru, jo, to je takový paradox. Jean-Jacques Rousseau, že jo, přirozenost, život v harmonii s přírodou, to je taková jakoby ty prvopočátky té sociální kulturní antropologie. Tak on zadefinoval ten rozdíl mezi přírodou a kulturou, kdy přirozené prostředí
byla ta příroda. Jo? A najednou si všimněte, že vlastně ta příroda digitálního domorodce je ta kultura kyberprostoru. To je vlastně vrchol technické kultury naší civilizace a to se jako přijímá jako přirozené prostředí. Jo? Infosféra. Takže ta ztráta empirické smyslové zkušenosti vyjma těch audiovizuálních smyslů je prostě jako přímým důsledkem naší společnosti, nebo kultury naší společnosti. Děti ztrácejí kontakt s přírodou, třetina neví, kde vychází slunce. To není vůbec nic divného, já se na to schválně jako ptám, jestli děti jako postřehly vůbec, jako kudy to sluníčko na obloze chodí. Jo? Málo který třeba ví, že jde takhle, jinhle způsobem, teda na naší jako polokouli. A odkud kam vlastně to ví jako fakt málo dětí. To není jenom problém v Německu a v Rakousku, kde 12% oni se jich ptali jedlí plody, které najdou v německých lesích a rakouských. Jo? A 12% si vědělo s úlohou rady. Jo? Pouze 12%, to znamená 88% nevědělo, co roste v lese. Jo? Normálně tam lupali ovoce jako ananas nebo mango. Na základě tadyhle z toho, co má už i oficiální název, jmenuje se to porucha vztahu k přírodě, to je problém digitálních domorodců, tak z oxfordského slovníku v roce 2015 vyškrtli ostružinu, kanárka nebo pastvinu a nahradili to hlasovou zprávou e-mailem nebo chytrým telefonem. Já vůbec jako nechápu, proč autoři oxfordského slovníku pro slovník pro mládež vyškrtávají nebo dávají tam hlasovou zprávu, protože to ty děti ví, co je hlasová zpráva. Ale co je kanárek? To by přece bylo dobrý jakoby mít v tom slovníku, ne? Ne, obráceně, jo. No, v Británii samozřejmě 17 hodin týdně u televize, 20 hodin na netu a to bylo v roce 2015, jo. A expert, sociolog Bremer říká, příroda dnes dětem nemůže poskytnout tolik podnětů jako internet a stává se pro ně nudná. Tak. Facebook jsme udělali návykový schválně, přiznává bývalý prezident Parker. Sociální prostory, jo, tak o tom tady nebudu mluvit, o tom jsou povolanější, ale určitě Zygmunt Bauman, takový ty pojmy jako zrcadlová síň nebo jeskyně ozvěn. Nejbrutálnější je fenomén hikikomori, to je další Japonsko. To jsou ty lidi, kteří už vůbec nevylejzají prostě jako z baráku, že jo? Protože oni žijou jenom na tom netu, platby mají všechny online a občas tam přijde poslík s pizzou, které je nakrmí, ale vlastně oni nemají vůbec potřebu jakoby vylejzat ven. Jenomže vy se hikikomory, nebo vaše děti se hikikomory bát nemusí, protože oni stejně pracovat nebudou muset. Jo? Práci, roboti nám seberou zaměstnání, je nutno nalézt řešení teď, než bude pozdě, píšou normálně na Britských listech. A tady to je hrozně vtipný. Jo? Možná, že se díky robotům vymizí i fakt jako nejstarší řemesla. Teďka si všimněte toho vtipného názvu příjemná přirozenost, přirození na přání. Jo? Sexuálním robotům se nevyhneme, čeká nás umělá prostituce i prázdninové rezorty se sexboty. Seriózně myšlený článek, a v Japonsku už to normálně rozjeli, takovýhle jako antropomorfní roboti, si říkáte panečku, tak možná, že feministky budou rády, těžko říct, ale zase bude skupina, že jo, která na to doplatí. No. A tady to je zajímavý. Roboti na sex, roboti jako partneři pro život, roboti jako plnohodnotné občané státu. Děje se to právě teď, psali. Jo. Tady ten článek já jsem postoval na Facebooku o těch robotech a vtipný je, že robot na Facebooku viděl obrázek s nahou rádoby, on to je robot, to je robotka, jo, s nahou robotkou a zabanoval mi to a napsal, že zakázáno rozšiřovat sexuální content, jo, takže konec. Takže jsem to vyprint screenoval a ještě jsem to poslal ještě jednou a potom už to tam nechal. Tak a podle jakého práva teda, jako jo, když budeme chtít takovýhle věci řešit, no tak další věci. Roboti by měli platit sociální pojištění, navrhuje Evropský parlament. Robot získal občanství v Saudské Arábii, má víc práv než ženy. Hraniční situace, má auto bez řidiče zabít chodce nebo posádku. Etická otázka, která se řeší 2000 let, jo? Prostě tohleto, že jo, základní kurzy etiky, určitě to máte za sebou, tak a najednou prostě jako technologie se neptá. Technologie do toho vlítla. A filozofové najednou si říkají, sakra, ale my jsme to ještě jako nevyřešili.
takovouhle věc. To byste měli brzdit. Jo? Lidé v Kalifornii pokřikují a útočí na autonomní vozidla. Přibývá napadení robotických aut člověkem. Jo? Chudáci robotický auta, jo? Zlí lidi na ně skáčou. Tak. Digitální domorodci, jejich život je pohodlný, čili o delegování odpovědnosti. A tohle to je zajímavé. Bez řidiče budou auta spolehlivější, ale zatím se bez člověka neobejdou. A pozor, řidič odmítl převzít zřízení dezorientovaného samoředitelného auta a je po smrti. Ten člověk seděl v autě, auto na něj řvalo, že je v problému, on nepřevzal řízení a zařval. Jo. Stejně jako ta, vlastně nedávno to řešilo, byly dva problémy s samoředitelnýma autama. V druhém zase byla paní, která jela v autě a zajela druhou paní, která samozřejmě jako tam neměla co přecházet, ale přecházela a auto, samoředitelné auto jí sejmulo. A najednou, jako kdo za to může? Jo? Může za to ta ženská, která v tom jela, když si zrovna četla, nebo já nevím, co dělala, asi si četla, nebo čuměla, ona kouká do mobilu. Jo? A nebo za to může výrobce, nebo kdo za to může, jo. Tak, co chtějí, že jo, digitální domorodci? Nemít odpovědnost, nemyslet a nemuset pracovat. Hlavně pohodu a zábavu chci být youtuberem. Já jsem z toho hrozně deprimovaný. Na těch základkách se vždycky ptám, děti, jako, čím chcete být? Já jsem z generace, a nejsem tak starý, přátelé, jo, 1980, jo, to já vím, že vám to připadá možná jako hrozný hrob, ale připadám si mladě. A já, jako my jsme v té generaci, co ještě kluci chtěli být kosmonautem, prostě, ne? Samozřejmě všichni popelářem, ne? Ale jako kosmonautem taky byl. Ale a youtuber, ty jo, co jsem z toho, ale pak jsem si říkal, a vlastně proč ne? Šestiletý youtuber vydělává 250 milionů korun ročně za to, že představuje hračky. Tak jestliže máme takovýhle prostě jakoby vzory, nebo jestli máme takovýhle success stories, tak já chci taky být youtuberem, ne? Jako vydělá 250 milionů, ale to já jsem tomu nevěřil, jako fakt 250 miliardy, jo, za to, že si hraje. Samozřejmě kanál založili Ryanovi rodiče, že jo. Jejich starosti, jo, digitálních domorodců, tak jsou to lovci. Lovci Pokémonů, jo, vyhýbejte se minám, varovala bosenská organizace hráče. Občas jako to nevyjde, no, ten lov. Další věc, ono se vám to nemusí stát jenom, jako když šlápnete na minu venku, jo? Jste ohrožený i vevnitř. Muž ochrnul od pasu dolů po té, co hrál 20 hodin na počítači. Hráči, pozor, tohle se může stát i vám. Mně se to třeba stát nemůže. Jo? Já bych 20 hodin u kompu nevydržel, ale může se to prý stát i vám. Jejich starosti, sběrači. Jo? Tak já jsem si fakt jako dal tu práci a že jsem jako utratil spoustu času tím, že jsem se na ty youtubery jako podíval. Jo. Já nevím, vy možná máte, nebo já mám samozřejmě taky jakoby oblíben kanály, který nejsou zdaleka, ale takhle sledovaný, jako který mi přijdou zajímavý. Lidi, kteří mají nějaký obsah a potom to dokážou prostě nějakým způsobem jako ventilovat. Jo. Ale zkoušeli jste se fakt někdy podívat na žebříček těch, jako, těch fakt topů? Pustili jste si někdy prostě jakoby top youtubery, kteří jsou třeba v Čechách? To je peklo. Jo. Ahojky všem, že jo. Proč jsou youtubeři nejsledovanější? Děti se asi nudí. No, tak jako, tak děti se nudí. To je ta generace těch digitálních domorodců. Oni se nudějí, takže radši prostě vejstujou čas a dívají se na totální prostě pekelec. Jo. Dnes bych vám ráda ukázala mé oblíbené zahraniční YouTube kanály. Myslíš, že jsou moje gelenový nechty dobrý prostě a tak dále, jo. Analogům se to může zdát smutné a popravdě, že je to celé o... Víte co, jo, ale nebojte se, smutné hovínko nebude. Komise typografů emotikon zavrhla jako trapný, jo. To je zase problém prostě, neuvěřitelný. Ta. Zatímco lidská inteligence hloupne, tak umělá inteligence se učí. To jsou důležité zprávy. Google trénuje umělou inteligenci, aby psala články na Wikipedii a nejde jí to špatně. Vy už jako nejste pořád tak dobře schopný rozeznat strojový text od lidskýho. Jo. Umělá inteligence Google ovládne 95% světa, letos se naučí 30 jazyků. Zkuste se letos naučit 30 jazyků. Jo. Tak a o delegování myšlení, čili kognitivní mapy a Google Maps. Jo, tak víte, každou chvíli to na vás spadne. Věřil navigaci a málem se utopil. Jo, to je prostě, že jo, tak deleguju myšlení, nejenom tu zodpovědnost, ale myšlení prostě deleguju technologii.
Tak a já si myslím, že když už teda mluvíme v těch termínech těch domorodců, takže je to dost podobné, jako kdybychom k tomu přistoupili jako z hlediska cargo. Jo? Cargo, magický užívání ICT. Oni ty děti totiž málo kdy jako vyví, co je procesor, co je paměť, prostě jakým způsobem to funguje. PN přechod, to je něco úplně prostě jakoby podrozlišovací schopností. Jo? Ale přistupují k tomu, jako prostě ty, když se podíváte fakt jako na definici třeba zrovna na Wikině, co je to cargo, tak to tam je hrozně hezký. Domnívají se, že opakování rituálu bílých návštěvníků získají sami hodnotné zboží. Jo, to je to cargo, že jo. Vyznavači tohoto kultu čekají na tuto výjimečnou loď, která má přivést jejich předky i s nářadím a semeny a díky tomu pole budou dávat vše potřebné, aniž by museli pracovat. Jo, takže prostě já tvrdím, že víra v 3D tiskárny, 3D drony, 3D brejle, 3D mapy, tak tohle to všechno, za to dostanete, že jo, odměnu, dostanete nástroj, který můžete používat, aniž byste museli vědět, co je za ním. Stačí prostě ovládat ten rituál magický, jo? Dotknout se správně, spustit a pak tam funguje jaký to ono se to, samo se to, jo? Což funguje u nás doma třeba. Tak. Oběti božstvu, tomu božstvu. Obětujete náš čas, naše vědomí pozornost, naši vědomou pozornost, smyslovou zkušenost, o tom jsem mluvil, a naše soukromí. A stejně to chceme. Jo, tak a teďka zpátky k tomu Umbertu Ecovi, věrozvěsti a církev. Já jsem tady dal takovou jakoby parafrázi na hnedka první slova, aby to bylo jako, jo, jako biblický. Tak na počátku stvořil člověk počítač, potom člověk nevěděl, jestli je kyberprostor dobrý, protože se v něm hned zpočátku začaly ztrácet některé aspekty jeho lidství, že jo, a potom úplně přestal vnímat to, jestli je večer nebo jitro, večer nebo jitro, večer nebo jitro. Když se podíváte na prvních pět veršů prostě Genesis, tak úplně vidíte tam jakoby tu paralelu prostě jakoby s tím novým světem, do kterého máme vstoupit, jo. Tak a teďka tady máme ty věrozvěsty, že jo, který nám přináší tu božskou manu a kteří to zařídí. No teď se jim to úplně tak jako nedaří, zrovna tady len s pánovi. Jestli jste viděli teďka moje poslední 168, tak tam Patrik Zandl řekl, jeho obchod, mluvil o tomhletom chlapíkovi, jeho obchodní genius spočívá v tom, že umí prodat to, co je zadarmo. Já jsem si říkal, sakra, to je mazaný. A přesně takovýhle odpustky nebo takovýhle, že jo, business plán, to měla církev prostě už v době, kam zasadil Umberto Eco právě jméno růže, což je ještě daleko před Jana Husa. Tak, jo, takže si s náma hrajou jako kočka s myší v podstatě, jo, a ty nemileniánové, analogoví lidi, půlka kongresu, se tomu diví, že jo, a říkají, ty jo, jako přestaň jako krást, že jo, informace tady tou technologií, a Zuckerberg říká, to je kalkulačka, ne, ale hlavně, že jsme hrozně všichni jako rozhořčení. Takže já tvrdím, že novodobí primitivové nebudou nábožně a nábožensky ovládat ducha přírody, jako fetišismus nebo animismem, nýbrž ducha kultury. Kultury, jejímž plodem je technologie, která přestane být člověkem obsáhnutá, jak jim teda může být ovládána. A další taková jako mystická nebo mytická postava je, že jo, Rabbi Lev. Lidstvo si fakt vyrobilo golema, v té pověsti to je, když se na to podíváte, jo. Pojmenovala toho golema a najednou golem začíná fungovat, jenomže v tom 17. století ten golem prostě byl na to, aby makal, že jo, aby tvrdě dřel. A dneska už delegujeme do golema naše kognitivní schopnosti. To si nikdo nedokázal až do teďka představit. Vtipný je, že když dříve měla být hra nápodobou světa práce, jo, to už vlastně... Děti se prostě musí bavit. Ve škole dneska to je tak, že děti nemůžete nic učit. Jo? Děti se musí celou dobu zabávat. Prostě, jo? On sice Komenský říkal škola hrou, ale on tím myslel jako přivést hrou do toho světa, který je chci naučit. Jo? Za Komenskýho samozřejmě nebyl pojem průmysl, ale tak by to myslel Komenský, kdyby byl třeba jakoby, už tenhle ten pojem. A dneska je to v obráceně. Dneska chce průmysl entertainmentu přinést takové poznání, který děti přivede ke konzumaci a tváří se jako hra. Já to všude ukazuju. To je prostě jako jeden z mých nejlepších úlovků. Interaktivní digitální knihy z nakladatelství McDonald's. Jo.
Normálně si to můžete stáhnout do tabletů nebo na kompu a McDonald's má nakladatelství, který prostě provádí děti světem. Tam mají stavebnictví, fyziku, prostě já nevím, co tam všecko jako je. Jo. A víte, co je jako hrozně zajímavé, že když vy jako ve škole chcete děti něco naučit, tak jim to musíte umět prodat. Jo. Divné prostě, že na ně využíváte marketingový prostě bluffy a strategie. Jo. Hlavně, aby se pro boha neučili. A když jim něco chce prodat McDonald's, protože všimněte si, že průvodcem světa vzdělávání je pitlík Happy Mealu, jo, tak když jim něco chce prodat McDonald's, tak se musí tvářit, že to ty děti učí. Je to úplně jako jeblí, ne? Pardon, jako je to jako v obráceně. Jo. Takže musí to vypadat, že ten zájem o ty děti není jim něco prodávat, ale že to je zájem nepokrytě naučný, čili kdo by takhle protestoval proti dobrý vůli vzdělavatelům. No. A tady jen zprávě jakoby docházíme do situace, ten jsou už číst teďka nebudu, že učit prostě může najednou v této pluralitě kdokoliv a cokoliv. Jo. A už se to vlastně děje. A vtipný na tom je, že vlastně ty technologie vznikly všechny z, řekněme, z technologického vývoje, který se filozoficky zakládá už někde v pozitivismu, nebo minimálně novopozitivismu. Prostě ve víře to, že dokážeme vytvořit stroje, které fungují precizně na základě přísné logiky. Jo? Nekompromisní elektronická logika jedniček a nul prostě nám vytvořila technologii, díky který najednou vzniknul kyberprostor a výdobytky této tvrdý science, opřený o empirickou bázi, vedou k posílení přesvědčení o postfaktičnosti a postpravdivosti naší doby. Jo. Takže pozitivismus nás přived k postmoderní relativizaci. A to si říkám, no tohleto jako... Ale asi to tak je. Jo. Čili přestěhování vědomí pozornosti do kyberprostoru vede ke ztrátě empirické zkušenosti s analogovým světem. Reálná realita oproti virtuální či rozšířené samozřejmě jakoby ztrácí. Což zpochybňuje víru. Tři základní filozofické předpoklady, které potřebujete. Z metafyziky, z noetiky a z metodologie. Metafyzika, tam potřebujete mít přesvědčení o tom, že existuje nějaká empirická báze. Že prostě můžete realitě nakonec šáhnout a vidět něco prostě třeba v protokolárních větách. V noetice, víru v existenci poznatelnosti pravdy, principiální poznatelnost pravdy je strašně důležitá v tom, abyste mohli tuto technologii vytvořit. A metodologii, existenci metody jejího odhalení, té pravdy, jo. A najednou, když tohleto vezmete, tak tyhle ty tři postuláty začnou podkopávat ve svých vlastně výsledcích sami sebe. Protože najednou začne existovat ne jedna pravda nebo pravda, ale pluralita vygooglených pravd. Nejenom pozitivismus, ale pozor má na mále v ohrožení je vůbec i poprův třeba falzifikacionismus. Jo? To je další vedle vídeňského krůžku, bych tady chtěl určitě zmínit Karla Popra, protože to je podle mě jakoby to gro, co v té justifikační metodě vlastně by mělo převládat, to znamená falzifikace. Jo? A najednou prostě nám to nepřipadá potřebný, jako tyhle ty základní metodologické a metodické přístupy. Jo? Čili, o čem vůbec mluvím? Jaká je síla nových technologií? Jo? Tak tohle to jste zaznamenali jasně všichni. Že jo? Skandál na druhou, Cambridge Analytica, údaje, prostě úniky, že jo? Z Facebooku, a analýza jejich. Jo, jenomže oni si toho všimli už dávno a jinde, že jo. Třeba v Číně normálně jedou na férovku takový program, kdy prostě tyhle ty velký data budou, nebo to, tam už je to v podstatě jakoby sociální inženýrství. A ještě nejlepší na tom je, že oni to jakoby zahalí do rouška gamifikace. Představte si tu totalitu, kdy fakt jako totalitní stát vás bude ovládat skrze hru ve vašich mobilech. Jo. A jako proč by to bylo neřešitelné? V Číně, když si zamanou, tak to prostě udělaj. Že jo. A pak najednou se ukáže, tyjo, není to z určitého hlediska jako efektivní? Jo. A proč bychom to vlastně nemohli dělat my tady? A neděje se to nějakým způsobem už. Jo. A najednou začínáme prostě jakoby se dívat na tu realitu
ještě teda zvědomím, že tady vládne ta postmoderna s tou pluralitou nekonečnou a začnu si říkat, tak kdo je teda pravověrný a kdo je kacíř? A najednou jako fenomén fake news, jo. To mi přijde jako úplně nejzásadnější. Obrana proti propagandě, vlastní propaganda, jo. Helejte se, minulý týden takhle jedu do práce a poslouchám v rádiu. A pak jsem si to našel schválně na streamu a doslova jsem to přepsal. Zuckerberg dnes začal slyšení příslibem, že na konci roku bude jeho firma mít 20 000 zaměstnanců zodpovědných za bezpečnost a kontrolu příspěvků. To je asi o třetinu víc než teď. Šéf Facebooku se už písemně omluvil, že jeho firma podcenila některé technologické hrozby. Například nenávistné komentáře, to je pozor, technologická hrozba, jsou nenávistné komentáře nebo šíření fake news. Zuckerberg se už před hlavním slyšením setkal s americkým senátorem. Ten si myslí, že zakladatel sociální sítě dělá, co může. A teďka bacha, jo. Pokud si nebudeme sociální sítě hlídat, zmizí Američanům veškeré soukromí. Jako, a to nepřipadá divný. Pokud nebudeme tohleto hlídat, nebude existovat soukromí. Teď to je přece jako protimluv. Ne. Pozvání na zasedání dostali také blablabla Google a Twitter. A já si říkám, aha, tak to je zajímavý. Ale nejsme v tom sami, přátelé. Rusové, když teda budeme jakoby vnímat tu informační válku a na tuto jakoby hloupou dichotomii východ-západ, tak si najednou všimněte, že na RT vychází normálně, na tom serveru vychází zpráva, že Rusové budou osobně zodpovědní za Facebook, za fake news, pardon, který budou šířit po internetu. Takže prostě ta samá reakce, akorát prostě negativ, jo? V bledě modrým. Prostě. Takže si umíme představit, co je fake news v Rusku a co je fake news v Americe. A teď, aby se v tom, že jo, čert vyznal. Jo. No, čert se v tom jako nevyzná a proto je tady, zde jsou draci nebo zde jsou lvy, jo? Čili o mapách kognitivních a těch na Google. Existují servery, kde prostě jakoby jsou už dneska elektroničtí vzdělávátoři a například tam mají jako článek o takovým, co si pamatujete, tu loď s těma uprchlíkama a jako hrozná hysterie, podívejte se, jak už se to sem valí a pak se ukázalo, že to je úplně jako jiná loď a úplně jindy a nejsou to uprchlíci a tak ne. A tadyhle o tom napsali krásný článek a vlastně je to takový jako trenažér. Vyzkoušejte, jestli poznáte fake news. Jo? Tady na stránce to e-bezpečí. Jo? A na tom článku píšou, když chcete poznat fakeovou zprávu, tak analyzujte tak, že nejdříve určete zdroje informací, za druhý informace v textu porovnáte s fotografiemi a za třetí reverzní analýza fotografie. Ale já říkám, hele, to za prvý se opírá o výklad toho paradigmatického rámce, ze kterého vycházíš. Čili to, co je fake a co není fake, určuje prostě to, v jaký skupině zrovna seš. A dva a tři jsou vlastně autoreference, ne? Když snadno vlastně můžeš cokoliv sfalšovat, nebo naopak jakoby to můžeš tomu uvěřit, verifikovat, jo? I sfalzifikovat, jenom na základě toho, v jakým vlastně dlíš zrovna v paradigmatu. Tadyhle s tom, a právě to byla ta reakce, a proto se to jmenuje Máme umět kytičky nebo myslet kriticky. Na Technetu vyšel rozhovor s tímhletím panem Nutilem, který napsal knihu Média lži mozek, a on říká, změnil byste něco na školách? A on odpovídá, stát by si měl uvědomit, jestli chce nebo nechce mít mediálně gramotné a kriticky smýšlející občany. A podle toho pak jednat. Podle mě jsou to právě teď klíčové vlastnosti, způsoby, jak přijímáme informace, jak se dle nich řídíme a orientujeme v informační džungli. Je sice hezké, že jsme vymítili negramotnost a že děti naučíme, jak se jmenuje která kytka, ale už jim neřekneme, jak se dá jednoduše oddělit pravda od lži. Jo? Tak. A tohle to mě jako teda jako filozoficky zvedlo a říkám si, aha, takže tady máme prostě někoho, kdo dokáže pravdu a lež jednoduše oddělit. Jak to dělá? A to je přesně ono. Jo? A teď se zase dostáváme do toho kláštera. Autorita, která je představovaná Jorgem z Burgosu versus metoda Willem z Baskervillu. Jo? Čili zase to kůnovský, sociokulturně definovaný prostě paradigma a pravdivost v jeho rámci versus ten poprovský proces justifikace. Metodologie vědy.
Jo? Takže tradice versus metoda. Jo? Umberto jako píše na straně 128, 129. Willem říká, někdy je správné pochybovat. A Jorge mu na to odpovídá, nevidím k tomu žádný důvod. Kdo pochybuje, ať se obrátí k nějaké autoritě, ke slovům církevního otce nebo učence a důvod k pochybnostem zmizí. Zdáte se mi napojen pochybným učením, jaké hlásají pařížští logikové. Dobře udělal svatý Bernard, když zakročil proti kleštěnci Abelardovi, který chtěl všechny problémy zkoumat chladným neživým rozumem, jehož se nedotklo světlo písma svatého, rozhodovat sic et non, tak tomu jest a tak tomu není. Ač pravda o tom byla už jednou navždy vyřčena. To je přesně to zakotvení v tom paradigmatu. To je přesně to, zkoumejme zdroje a podle zdrojů a korespondence zdroj a tvrzení mi určí, jestli to je nebo není pravda. To je sociokulturní definice pravdivosti. Jo. Jdeme dál. V těch postavách, který tam jako do toho dál je zajímavá třeba i ten Bernard Guy. Jo. To je inkvizitor. Personifikace přesvědčení, že pravdivost je shoda s vládnoucím světonázorem. V tomhle případě samozřejmě s učením církve svaté anebo s písmem. Jo. Naproti tomu, že jo, Willem samozřejmě namítá, účel nesvětí prostředky, přesvědčení o pravdě k pravdivé nemusí. A přímo Willem říká, antikrist se může zrodit i ze soucitu, z nadměrné lásky k Bohu nebo k pravdě, jako se kacíř rodí ze světce a člověk posedlý z proroka. Obávají se proroků a těch, kdo již jsou ochotni zemřít za pravdu, protože obvykle nechají spoustu jiných lidí zemřít sebou, často před sebou a občas místo sebe. Jo. A úplně je ta nejvíc jako záporná postava, i když mě ve finále jakoby nejvíc sympatická z toho konzervativního hlediska, Jurgis Burgosu, jo. To je ten strážce toho vědomí, jo. Že to se jako do toho vždycky narval, personifikoval vždycky jakoby přímo ty proudy myšlenkový. Jo. Je to samozřejmě postmoderní román jako blázen. Že jo. To je ten konzervatismus versus modernismus. Jo. Jestli si vybavíte zápletku toho románu, a je to i v tom filmu hezky vidět, tak tam šlo o to, tady ten z tomu strážci toho posvátna, toho vědění, že on chtěl že před světem utajit Aristotelovo pojednání o smíchu. A on vlastně tvrdil, že potom, kdyby se tohleto rozkřiklo, tahle ta knížka, tak by se lidé vlastně mohli smát už čemukoliv, čili i pravdě. Jo, a to si myslím, že je strašně důležité. A to tam ten Eco právě chtěl dát, že možná, že úkolem toho, kdo miluje lidi, je přivést je k tomu, aby se smáli pravdě. Přivést pravdu k tomu, aby se smála, protože jediná pravda je umět se osvobodit a chorobné vášně k pravdě, abychom se od chorobné vášně k pravdě. Jo? Jediná pravda je umět se osvobodit od chorobné vášně k pravdě, abychom se nestali otroky svých představ. No a Vilém tomu říká, to je jakoby ta metoda. Jo, a tady to je přesně popr, jo, úplně jako člověk si úplně lebedí, když to čte a říká si, no, škoda, že samozřejmě, že nemohl být citovan ve 13. století, no, ale tak, a co ne, řekl můj mistr. Rozřešit záhadu není jako něco vydedukovat ze základních principů a neznamená to ani hromadit jednotlivosti a z nich pak vyvodit obecný zákon, jo, to je přesně indukce proti dedukci, jo, přesně metodologie, že jo, vědy. Jde spíš o to, že před sebou máme jednu, dvě nebo tři skutečnosti, které zdánlivě spolu nějak nesouvisí a snažíme se představit si jako stejný počet jednotlivých případů obecného zákona, který třeba ještě nebyl odhalen. Tváří tvář některým nevysvětlitelným skutečnostem si musíš umět představit hodně obecných zákonů, jejichž souvislosti se skutečnostmi, jimiž se zabýváš, ti zatím ještě uniká. A rázem, jakmile se nadále spojí výsledek, případ a zákon, začne myšlenkový pochod, který ti připadá rozumnější než ostatní. A snažíš se použít ho na všechny navzájem podobné případy, vytvoříš jeho pomocí prognózy a přijdeš na to, že zhádal správně. Jo. A těch navzájem nesouvisících hypotéz si musíš vytvořit mnoho a mnohé jsou tak nesmyslné, že bych se ti je i styděl povědět. A to je strašně důležité. Prostě necenzurovat, neopírat se o dogmatické pravdy sociálně kulturní definice, ale nebát se, a v tom si myslím, že internet strašně důležitý, že tam najdete spoustu nesmyslů. To je právě jakoby jeho metodická výhoda. To je jeho jako filozofická důležitost. Jo. A teďka, neučme se kytičky, stačí myslet kriticky. Jo. Ta postmoderna, že jo. Poustuj v postmoderně.
Jo, postfakticky a postpravdivě. Duck Rabbit Switch, že jo. Jak se teda jakoby dívat na skutečnost, když jako tady máme tenhle ten obrázek a najednou začneme jakoby věřit tomu, že se na to můžeme dívat jako na králíka i jako na kachnu. Jo. Ta je z toho od Jesta Compta, já teda přeskočím, to už jsem zmínil, že vlastně zatímco on, nebo nepřeskočím, že jo, od toho teologického stádia až po to pozitivní, absolutní chápání, najednou prostě by se divil chudák ožist, že z toho vznikla ta postmoderna. Jo. No a právě, že díky tomu, že my jsme nuceni si vybrat, jestli Moskva nebo evropské hodnoty, nebo Soros, nebo já nevím co prostě, tak tím v tom okamžiku si zakazujeme dávat další a další vlastně bláznivé hypotézy. Jsme nutní si vybrat jednu z těch interpretací. A v tom má přesně Kuhn pravdu. Jo? To je to paradigma prostě. Tady nebo tam stojíš. Jo? Tady to se mi taky strašně líbilo. Tam je hrozně hezky vidět, že tady pod tím obrázkem, když jsem hledal různý jako duck rabbity, tak tady to vpravo, tam bylo na tom americkém webu napsáno A Face of Native American, takže tam je hezky vidět, že vlastně jeho sociokulturní definice toho, nebo umístění toho tvůrce těch stránek, samozřejmě, že v Americe nemají Indiány, tam mají domorodí Američany, že jo, nebo jak se to překládá. A takže on řekne, tohle to není Eskimák nebo Indián, to je Native American. Takže je vidět, že vlastně jakoby to, jak to vidíte, rozumíte, to přesvědčování, je to Indián nebo je to Eskimák, úplně stejně prostě o tom samém vypovídá, jako ten popis, to je Native American, to není Indián. Už je vidět, kdo to napsal, z jakého sociálního prostředí nebo kulturního prostředí vychází. Jo? No a tady to jsem, normálně už se o tom mluví i v učitelských novinách. Já jsem koukal úplně jako blázen. No. Pan Doubrava napsal takový jako docela ostrý článek do učitelek, to prostě chodí každý týden do všech škol prostě v České republice. A on tam napsal, že oni vám sice nikdy přímo neřeknou, čemu máte věřit, naopak vás ujišťují o vaší svobodné vůli se rozhodnout, ovšem až na základě konzumace těch bezpochyby pravdivých sdělení nebo po příslušné kultivaci vlastních mediálních kompetencí. Ale ve svých rádoby evangelizačních snahách vám jen tak mimochodem zmíní některé zjevné pravdy, které se přeci rozumějí samo sebou. Jo, ve článku Recept na mediální pravdu chceme skutečnost znát takovou, jaká je, nebo ji vnímat tak, jakou si přejeme mít. Jo. A píše, a zde přichází na scénu nezastupitelná úloha škol a věrozvěstové to moc dobře vědí, proto svou misijní činnost nyní zaměřili právě na ně. A to je přesně ono. V tom školství, když působíte, prostě jako třeba i ty manipulátoři.cz, tak já si myslím, že jako vlastně bohužel ty manipulátoři vás učí takzvaně kriticky přemýšlet nad datama, jestli jako ta fotka je nebo není fejková, a čili jestli vlastně souhlasíme nebo nesouhlasí s tím sociálně kulturním rámcem, ze kterého by měla nebo neměla by vycházet. A podle toho teda ano nebo ne. Jo. Oni kladou důraz na zdroje, jako posedlost zdrojema. Jo. A to dokazuje, že náš kognitivní přístup k realitě se opravdu opírá o metody sociálně kulturní, nikoli teda ty justifikační, o který by se podle mýho názoru, jako přírodovědce, opírat měly. Jo. To je zásadní chyba, protože velmi brzo nastane totiž doba, kdy v kyberprostoru bude fakt možný úplně všechno. Vy vyvrátíte nebo podpoříte úplně cokoliv. Jo. Věcem dneska normálně nebudete na nikdo rozumět a věci neuvěřitelné budou obyčejný. Jo. Čili nikdo nebude věřit ničemu, nebo všichni budou věřit všemu. Jako k tomuhle tomu budeme to spojovat. A pak bude muset vzniknout inkvizice, která řekne, tohle je fake, tohle není, tohle je v pořádku s naším viděním světa, tohle už ne. Jako jinak to nepůjde. Mimochodem, už i při našem ministerstvu vnitra takovýhle vlastně jakoby antifejkový úřady vznikají. Takže co je psáno, to není dáno. Tady na tom videu to krásně vidět. Jo. Birál jako blázen, všichni tohleto sdíleli. Nejlepší třeba jako komentář jsem tomu našel na Žena In. Jo, a tam napsali,
Obří velryba v tělocvičně plné lidí? Evidentně žádný problém. Podívejte se na video se 7D hologramem. Tyjo, to mě zarazilo jako prvně, jo. 7D hologram. Už jsem teda slyšel o 11-dimenzionálních jako strunách, ale o 7D hologramem úplně ne. A doporučujeme video zvětšit na celou obrazovku, protože je to neuvěřitelné. Polovina lidí se určitě zkontrolovala, jestli opravdu není podsákaná vodou. A to video byl fake. To video ve skutečnosti, tohle to byl fake. Žádná technologie taková zatím není, která by v 3D holografickém projektoru lupla doprostřed tělocvičny velrybu. Ale víte co? Ženě in to vůbec nepřišlo divný. Protože dneska přece už ty technologie jsou tak hustý prostě a my tomu všemu věříme, že nás ani na chvilku nenapadne přemýšlet, že tohleto je jenom reklamní video tady z této společnosti Magic Leap, která jako dělá opravdu krásné věci, jo, a její řekněme jako vize jsou parádní a existují skutečně videa, jak oni si představují rozšířenou realitou, ale tohleto to není. Ale nikomu to nepřijde divný prostě. A ve většině případů se tenhle ten virál šíří jako pust si to, to by si chtěl taky zažít. Jo? Ale nemá šanci. Taková technologie ještě není. Jo? Ale jaká technologie už je? Ve vesmíru psali. Budete se smát, když budeme chtít? Normálně prostě jakákoliv fotka s váma, existují úplně perfektní klíčovací programy, které prostě z Monilízy udělají vlastně jakýkoliv výraz. Oni, vy se zamračíte a váš výraz naklíčují na Monolízu takovým dokonalým způsobem, že vy nepoznáte prostě, jako že tam ta technologie v tom hrála roli. No samozřejmě, že jo. Kde se to prvně bude uplatňovat, že jo, v prasárnách, jo. Počítač umí přilepit tvář, internet zaplaví parodie a falešné porno. Jo, hollywoodský hvězdy se bojí, ty bláho, že najednou budou hambatý filmy prostě jako s nima. Jo. Tohle to je velmi zajímavý. Jestli máte někdo malinký děcko, asi ne, ale jako až budete mít, tak vás určitě nemine fenomen těch one finger, two finger bláznivých jako videí. Jo. A tady na tom článku je normálně seriózní hypotéza o tom, že půlka těch, protože oni jsou si podobní ty videa jako vejci, prostě všechno to vypadá stejně. A už existuje hypotéza, že ty videa nevytváří člověk, ale stroj. Není to zase složitý, protože jako je to úplně primitivní animace, že jako jo, South Park je proti tomu jako mega super animace. A ty videa, a teďka pozor, jo, jako tady je bizár na druhou. Za prvý představte si, že videa, které mají obrovskou sledovanost, vytváří stroje pro děti, ale aby to mělo sledovanost u lidí, tak musí ty videa být proklikané. Takže jsou další stroje, které na tyhle ty strojem vytvořené videa stroje klikají, tak, aby se nachytilo zase víc lidí, kteří uvidí, že jsou hodně jako proklikané. Jo, rozumíte mi? Takže, jako teď si říkáte, ty, my jsme tady vytvořili jako úplně už blázinec, kdy vlastně vůbec nejde o to, jako jaká je to kvalita, nebo o čem to video je, ale jde fakt jenom o to číslo, čili zase strojový parametr, jak jsem o tom mluvil na začátku, a ten stroj určuje, co vlastně bude a co nebude jako sledovatelný. Jo? A jak teda máme vůbec v tomhletom blázinci, kdy váš obličej může být naklíčovaný na čemkoliv a to video může být nalajkovaný jakkoliv, jak vy máte poznat, jestli to je nebo není propaganda, vy prostě nemáte šanci. Já myslím, že je třeba si přiznat, že prostě neexistuje nic jako kritický rozum, jako digitální gramotnost v tom smyslu, že můžete umět přečíst zprávu a poznat, jestli je nebo není fejková. Protože prostě ta technologie bude za chvíli tak brutálně vyspělá, že vy prostě, že ta realita prostě taková bude v tom okamžiku. Vy tomu uvěříte. Jo. Samozřejmě navíc ještě nemáme vůli učeně o tom diskutovat a nemáme na to čas, protože tvůrci těch apek jsou daleko rychlejší prostě než všichni filozofové a sociologové a právníci, co jich na světě je. Jo. Takže já nesouhlasím a tady jako vcházím na ten kejlet, jo. Ale možná bude třeba nějaká diskuze, jestli vám dám nějaký ještě čas, nevím. Ale nesouhlasím se spoluzakladatelem serveru manipulátoři.cz Petrem Nutilem. Já si myslím, že kritickému myšlení se nikdo nenaučí čtením manipulátoři.cz. Maximálně, pokud budete číst manipulátoři.cz a vedle toho budete mít otevřený Aeronet. Tak si myslím,
že si můžete naučit kritickému myšlení. Jo. Za druhý, nesmít o přitakání pravdě nebo jiný druhý paradigmatický skupiny, jedný nebo druhý paradigmatický skupiny, vždycky musí jít o aplikaci racionality na proces justifikace. A v tom procesu musí, jak to říká Popper, a jak to říká Willem z Baskervillu, co největší počet a co největší množství hypotéz, jejich důvěryhodnost, čili vědeckost, čili pravděpodobnost, je pouze jeden aspekt, to znamená testovatelnost. V okamžiku, kdy mám hypotézu, která nedává v sobě možnost její vyvrácení, tak ta hypotéza není vědecká. Ne to, k čemu vede. Prostě. Ale jakmile nemá v sobě metodu, kterou tu hypotézu můžu falzifikovat. A samozřejmě opakovatelnost, jo. Čili nepříslušnost názorovému proudu. A za třetí není pravdivost, existuje pouze míra koroborace, to znamená toho, kolikrát to ta hypotéza tu falzifikaci ustála. To je jediná správná, vědecky akceptovatelná metoda, jak poznat, jestli něco může být pravděpodobný, nepravdivý, to už se nikdy nerozvíme. Jo. No a jakou metodou postupovat v labirintu významů? Čemu věřit, když knihy jsou moc ztrácejí? A jak to udělat v době, kdy na každý fenomén, i na přírodovědný fenomén, existují dvě protichůdné pravdy. Jo. Já jsem tady vybral tři schválně přírodovědné věci. Za prvý z fyziky. Jo. Takže na tento problém jste správně naladěni. Normálně na netu existuje velká komunita lidí, kteří věří tomu, že komorní A nemá mít 440 Hz, ale 432. Vysvětlují to, a teďka jsou různé jako příběhy o tom, jak za Hitlera prostě jako přišli, no, ta teorie o tom, že prostě jako by chtěli z lidí udělat větší blázny. 432 je přirozená jakási frekvence země a 440 udělá z lidí větší jako agresory, takže jsme zlí, protože komorní A má 440 Hz. Jo? Řeknete si, jako, co vám to tady vykládá. To je normálně fakt jako seriózní konspirační teorie. Chemie. Toto téma je poněkud jedovaté. Chemtrails. Věřím tomu, že tady mezi váma je určitě, nevím, 10 lidí, kteří by za chemtrails prostě přísahali. Je to jedna z nejrozšířenějších konspirací. A vy si říkáte, ale jak je to možné? Proč je to konspirační teorie? Je to přece otázka tvrdý vědy. Jak to, že neexistuje učená disputace? Jak to, že nepřijdou vědci CSC PHD? Jo? A neřeknou takhle, takhle, takhle a potom přece ano nebo ne. Je to jednoduchý. Jo? Ne. Prostě chemtrails tady budou. Jo? Oni existují vědci CSC PHD, jo? Říkají si klub Sisyfos, klub skeptiků, ale tohle je nejvíc sociokulturně definovaná prostě pravda, jaká může být. Tohle to není prostě, jakoby, oni vám tam neřeknou touhletou metodou prostě, jakoby se chemtrails ukáže, jakože ne. Jo, oni vám řeknou, chemtrails je blbost, protože my říkáme z pozice autority, že to tak není. Jo. A bižule, jo, biologie, toto téma se nám dostane pod kůži. Očkování. Jo. Normálně očkování, zásadní, jednoduchá věc, prostě jako očkování, rozdělilo populaci a generace hipstrů, jo, generace vás, mileniánů, nedává své děti očkovat. Pro očkovanost na, co to bylo, spalničky teďka v Praze, brutálně klesla prostě a v Praze je epidemie spalniček. No, tak dobře, je to kontroverzní prostě a teďka, jo. ČSSD spustila anketu o očkování, to je taky vtipný. Pak zjistili, že všichni prostě říkali ne, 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 tak to zrušili a začali být jakoby pod tvrdou palbou kritiky, jakože manipulujou, když se ukázalo, že nevychází ta pravda, kterou chtěli. Jo. Postmoderna. Nesmíme zapomínat, že pravdivost nějaké informace je výsledkem určitých konvencí či delegování, není napsána v nějakém slovníku pravdy a lži, do kterého se může každý snadno podívat. Pojem pravdy jako ověřené informace je výsledkem společenského konsenzu. Pro Boha. Jo, skutečnost je svou podstatou společenská. Ježíš, snad ne, jako souhlasím, že pravda není výsledkem, jo, ale nemůže být přece jako konsenzem. Přece nemůžeme jakoby se domluvit na tom, co je pravda. Já jsem jako hrozně antipostmodernisticky, to už jste možná pochopili, jo. Ale jako konsenzus ne. Jo, no, pravda není skalár, jako, že, jako to číslo, jo, vzpomeňte na matematiku, někteří z vás jste ji měli, tak všichni, že jo. Takže pravda není jedno číslo, pravda je vektor, pravda je ta metoda prostě, jo. Tak, pluralitní jsou pravdy, ale hypotézy. No,
Takže ještě jednou, tady len nedivme se, že děti naletí tomu fake news. Tak a on tam říká, tenhle ten pán, a to je druhý jeho citát. Někomu se však práce v dílně může být užitečnější než mediální gramotnost. Předesílám, to jsem já. Jo. A on na to odpovídá, to nikomu neberu, ale co tím říká stát? Chce mít občany, kteří umí udělat poličku nebo okopávat záhonek? Nebo občany, kteří se dobře vyznají v digitálním věku plném lží? A já tvrdím, že na to, abyste se dobře vyznali v digitálním věku plným lží, byste měli být schopni si udělat poličku nebo okopat záhonek. Jo. A myslím si, že je strašně dobře, že se dneska znova zvedá diskuze, jako jestli budou povinný dílny a pozemky. Samozřejmě, nemyslím si takhle. Škola je totiž jediným systémovým nástrojem a základem nějaký jako kontinuity, aby z následujících generací nebyly totální dementi. Jo. To je terminus technicus, teď jsem už se neuchýlil k vulgarismu, skutečně digitální dementi. Jo. Takže jediný způsob, jak neudělat z diskontinuitní nebo z diskrétního přechodu vědecko-technické revoluce, tak jak ho popisuje Kuhn, je udělat z toho evoluci a to působit ve škole. Jo. A jak to udělat teda? Jak by ta reakce školského systému měla vypadat? Tak bude se buď to, budou fungovat servery jako manipulátoři a budou se vydávat knížky o tom, že Rusové píšou fake news prostě. A nebo, a čili se bude uplatňovat ve školách správný vidění světa, jak tomu bylo až doposud a vlastně jak tomu je za každýho režimu. Tomu se nemůžete vyhnout. Z definice to tak je prostě, že vždycky ten režim to své paradigmatické vidění samo sebe upevňuje. Jo? Což je samozřejmě s dnešníma technologiema totálně děsivá představa, jako kam se hrabe Orwell, že jo? A nebo se vydáme složitější cestou, čili budeme žákům vysvětlovat, že pravda není přitakáním vládnoucímu paradigmatickému systému, přiznáme jim, to jim musíme přiznat, že v naší postmoderní, postfaktické filozofii není snadno odhalitelná. Čili my musíme, vemte si, že ve školách vy učíte děti fakta, pořád ještě u nás dneska. A tohleto se musíme, od toho se musíme odprostit. Vy musíte učit tu metodu. To je filozofický důkaz, proč tu metodu musíme určit. Jo. Budeme upozorňovat na to, že technologie odpoutávají od empirické zkušenosti. To je jediná možnost, jak být u toho a pravdu si osahat. Jediná možnost prostě. A tuhle tu empirickou zkušenost budeme ve škole posilovat právě tvořením poliček, pěstováním živých kytek, reálnýma pokusama, který mají konkrétní výsledek, trvají konkrétní dobu, mají konkrétní výsledek a trvají nějakou dobu, tak ukazují na existenci faktů a časovosti světa. A ve finále výuka přírodních věd je jediná disciplína a přírodní vědy jako takový, u kterých to v dnešní době, tohle to můžete říct, tohle jsou fakta a tohle to trvá. Prostě. Jo. Samozřejmě budeme u toho ctít pluralitu a rozdílný názory, ale jenom ty, které budou testovatelný, ne ty, které budou dogmatický a které budou prostě zakletý v paradigmatickém rámci bez možnosti falzifikace. Takže ne metafyzické přesvědčení. Aby i ty naše byly ctěny a aby se mohly zúčastnit procesu justifikace. Cesty, která má sice cíl, to znamená tu pravdu, jak si jim nedohlednu, protože pravda je skutečně jako neuchopitelná, ale je to ta cesta. Pravda není dosáhnutí, je to červený nebo není, ale pravda je, vím, jak se zjistí, jestli to červený je nebo není. To je ta pravdivost v tom. Jo. A to se dá racionálně a kriticky posuzovat. Ten způsob, ta metoda přece jakoby posuzditelná je. Jo. A teďka otázka, budeme to umět takto učit? Budou o to děti vůbec stát? A co stát bude o to stát? Jo? Já si myslím, že ne, ne, ne. Jo. A teďka už to shrnu. Nemá cenu učit myslet kriticky. Pouze s využitím Kuhna a autoreferencí do svého vidění světa. Naopak zájmu kritického myšlení je, aby bylo co nejvíc, co nejblbějších hypotéz. To je důležitý prostě. Ne je vylučovat, ale naopak podporovat. Jo. Čili de jure označení za nevědecké či proruské v tomhle případě je de facto nevědecké či proruské. Jo. Pravdivost nemá být přisuzována informaci, protože právě to aristotelovské pojetí pravdy, jako soulad toho, jak nazírám s tím, jak to je, dneska chybí. Nebo prostě dneska se tomu vědomě
vzdalujeme, jo, reference ke skutečnosti právě nám jakoby mizí v mlze. Aristotela samozřejmě nenapadlo, že jednou budou lidi spochybňovat empirickou zkušenost. Že jo. Za čtvrtý, pravdivost není skalární, ale vektorovým popisem pohybu metody justifikace se snahou o co nejvyšší kolaboraci. Za pátý, sakra má cenu učit kytky a dílny. Netvrdím ale, že v soudobém rozsahu a způsobu, protože za šestý, znalost kytek a pájky nebo pochopení přechodu odkouzlí magické předměty kargo náboženství a budou očkováním proti digitální demenci digitálních domorodců. To jsou ty postoje, o kterých nám ve školství jde. A přírodověda zná dneska opravdu jako jediná fakta. To jsou ty znalosti, o kterých se ve školství mluví na druhém místě. Jo. Čili jméno kytky? Růže. Není to kopretina. To, že ji nazýváš kopretinou, není tvá originální tvořivost, tvůj neotřelý pohled. Nejsi výjimečně kreativní ani svobodomyslný. Ty se prostě pleteš. To je drsný, jako jo. Tohle to se prostě dneska ve školství jakoby moc jako, úplně neprosazuje. Zde nemáš právo na svůj názor. Ty se mýlíš prostě. Nebo názor, právo na názor máš, ale ten názor je mylnej. To je jediné, co vám můžou říct přírodní vědy. Zkuste tohleto říct o jakýmkoliv politickém tématu. Zkuste tohleto říct o jakýmkoliv humanitně vědným tématu. Jo. To nepůjde. Proto jsou důležitý dílny, fyzika a pozemky. Jo. Protože růže zůstane růží, i kdyby na to měl kdokoliv jiný názor. Jo. Jak říká Shakespeare, jinak zvána voněla by stejně, to je pravda. Ale nazývat ji například kopretinou není známkou intelektuální svobody, ale omezenosti. Jo. A jméno růže. Proč se ta knížka jmenuje jméno růže? Tak no, to tam píše vlastně úplně na závěru, to, co jsem napsal, že jakoby ten autor, ten a co. Zanechávám, nevím komu, nevím už čemu, někdejší růže, tu je už jen co jméno, jen co pouhá jména držíme ve své moci. Jo. To je takový rozloučení, prostě, jakoby, že už vlastně ten konceptuální svět, tak jak ho známe, už máme jenom v paměti. Já bych si hrozně přál, aby i ten koncept toho analogového světa, tak jak vy ho ještě máte v paměti, jo, jakože prostě jako je pravda a není pravda a tak, tak aby tenhle ten koncept ve vás zůstal právě jako to, nejenom jako to jméno růže, ale jako skutečně v chápání jeho pojmu. Protože má ta Ekova kniha je samozřejmě alegorii dneška v kulisách středověkého kláštera, že jo? A přesně to je alegorie, fakt jako to se přesně týká, ne, všichni si to přečtěte, hned zejte, je to super detektivka. Jo. My jsme dneska v období, který je přelomový, zvláště z hlediska informačních technologií. On to už v tom 85. roce Umberto jako věděl. Jo. A to, jak hoří knihovna a lítají z toho ty listy, to je úplně prostě jasný symbol právě té vědecko-technické revoluce. A já jenom doufám, že racionalita a víra v metodu neschoří v postfaktickém technoinformačním žáru hořících knihoven. Jo. A doufám, že snaha o neustálý hledání pravdy nestroskotá na lenosti a přesvědčení o marnosti takového počínání. A věřím tomu, že tam, kde je pravd moc, se ztrácí moc pravdy. A kde záleží na našem výběru, už skutečně nezáleží vlastně na ničem. Jo. Takže vám přeju hodně sil na vaší vlastní cestě a metodě, justifikační metodě, jak nazírat svět. Čtěte knížky, nejenom ty internety a děkuji vám za pozornost a samozřejmě za zpětnou vazbu, pokud nějakou máte. Omlouvám se, jestli to bylo moc úmorný. Teda. Děkuji. Thank you.
takže vlastně vy tvrdíte, že metoda justifikace je taky sociokulturní metoda vlastně. No, to je pravda. To je pravda, ale tak většinou se to takhle nechápe, jakoby, jo. Ve filozofii vědy se to většinou rozděluje takhle právě jakoby na tu definovanost ze společnosti a definovanost metodě. Protože zase jakoby tvrdit, že třeba vědecký experiment a jeho proces je kulturně podmíněný, to si myslím, že asi úplně ne. No. Ale jo, asi máte pravdu. A to... To. Ne, nemyslím tím jakoby konkrétní metody, nemám žádnou metodiku, jak uplatňovat tady tenhle ten justifikační proces prostě konkrétně na odhalování prostě fake news, jestli to myslíte takhle, tak jako takhle úplně do hloubky to promyšlený nemám, no. To ne. Ale myslím si, že to je důležité nad tím aspoň přemýšlet jakoby v těchto těch intencích, jo, než jenom jakoby říct tohle je fake a tohle to už není. Protože tam, jakoby, tam je ta bezradnost metodologická evidentní jako prvoplánově. Jo? Zatímco aspoň v tom procesu justifikace. Jo? Můžeme se o tom bavit ještě dlouho, vlastně, jako jestli i ta metoda je sociokulturně podmíněná. Asi nakonec s váma budu souhlasit, ale to bychom se dostali do meta jako rovin a tam bychom se jako filozofové asi mohli zaciklit. No? Ale to, je to správný postřeh, jako tady to je velká slabina. Uprostřed chybí jo. Miroslav Stanič. Jo, tady paní ze spoda. Já jsem si dovolil tady teďka, to, co jsem vám tady teďka předvedl, to jsem prostě jako upustil úzdu svýmu filozofickému střevu, jo. Tohle to já nepřednáším na těch školách, oni už takhle se na mě dívají jako dost divoce, ty děcka. Já na těch školách učím tomu experimentování, těm tvrdým vědám, na základních školách a na středních školách. Takže pomocí prostě všelijakých přírodovědných experimentů se snažím právě tu realitu osahat. A ta, řekněme, novopozitivistická víra v tu empirickou bázi, jak jsem ji tady předložil, tak to je v té výuce hrozně důležitá pro mě. Podle mě prostě fyzika musí se hýbat, chemie musí smrdit a biologie musí jít naživo. Tohle to já těm dětem jakoby ukazuju. A ty počítače do toho procesu vstupují jako takový rozšířený brejle, že prostě třeba dokážu ty přírodovědné fenomény vizualizovat, zaznamenat na kameru, vidět grafy, prostě když prohodíte magnet cívkou, co se stane s elektrickým napětím. Na to normálně smysl nemáme. Takže já vlastně propaguju tu myšlenku, že výuka by měla být opřena o smysly, ale ten počítač nám ty smysly rozšiřuje. Jenomže pak jsem přišel na to, že ve většině případů se to chápe tak, že počítač nám ty smysly může nahradit. Protože ve výuce dneska se ty kompy často používají přehrávání flashové animací, prostě k vyhledávání tzv. Elektronického obsahu, no, začaly s tím už interaktivní tabule. O jejich interaktivitě já jako hodně pochybuju, že tam možná interagoval někdy učitel jako s tabulí, ale neinteragoval nikdy žák s tou realitou, kterou by měl v tom poznávacím procesu obsáhnout.
Takže já vlastně to ty děti učím, co jsem tady ukazoval, když se s těma dětskama hraju, ale rozhodně jim nevysvětluju, jako že to je proces justifikace. Jo. Ale samozřejmě třeba, abych vám zase odpověděl, snažíme se třeba jako mít predikce, hypotézy, prostě co se stane, když, jo, a to je jako hrozná sranda. A je to fakt jako pěkná, je to pěkná práce s těmihle těma dětskama, když věříte tomu, že všichni nechtějí být jenom. No, jako tam máte naprosto pravdu, jo. Naráží to na spoustu překážek a jakoby nesetkává se to vždycky úplně jako s pochopením. Naše školství není tady na tuhle tu metodu vlastně ještě připraveno, už z toho důvodu, že hodina má 45 minut, což prostě není jako možný jako cokoliv s nimi badatelsky dělat, když na to máte odzvonění, dozvonění 45 minut. Potom se dá domluvit s kolegou, s kolegyní, že sloučíte fyziku, chemii, což se dneska propaguje jako výuka science, nebo takový to STEAM, jo, mathematics. A pak najednou narážíte zase na problém školy, protože se musí řešit suply a tak dále, takže tahle ta metoda určitě nemá na růžích ustláno. A jestli vás to zajímá, tak mám docela jako pár takových výstupů na tom webu přírodospit.cz. To je takový můj rozdělaný blog, tak tam je formou takový jedný jakoby zprávy s umytí toho, na co jsem narazil. To ještě můžete podívat. Je to takový jako pseudokomiks, tak tam vlastně uvidíte, na co jsem narazil. Kdy je počítač dobrou podporou, kdy se z něj naopak stává potvora, jo, a proč prostě to vlastně systémově nejde. Ale mám teďka velkou naději, když teda už jsme se dostali do oblasti pedagogiky, filozofie, tak já mám velkou naději teďka ve změnách RVPček, protože další problém, na který narážíte, je i to, že se to s dětskama nedá obsáhnout, jo, touto badatelskou metodou, že v rámcových vzdělávacích programech věci fakt jako neskutečně jako nafouknutý a vlastně zbytečný. A na to, abyste jim ukázali, že cesta k tomu mít fyziku rád je přes tu činnostní výuku, badatelskou výuku, a cesta k tomu jako nepřipadat si před světem jako ztracený je právě přes tu metodu, kterou jim budete učit už od základní školy, tak na to se nesmíte zdržovat prostě jako takzvanýma osnovama, který sice formálně byly zrušený, ale fakticky ještě ne. Teď už jsem se trefil.